Chtěli bychom zde přivítat pana náměstka hejtmana Olomouckého kraje, pana Radovana Raščáka. Potom ho také vyzveme, aby vám asi něco řekl na začátek. He will tell you something at the start. Dovolte mi tedy, abych představil to, co bude na jevišti. I would like to tell you some words about what you are going to see. Je to společný projekt pod záštitou Olomouckého kraje a města Würzburg. It is a project preserved by the city Olomouc and the partner town Würzburg. Účastní se toho kromě našeho gymnázia Štemberk také organizace Spolu z Olomouce. The participants are students of Gymnasium Štemberk and the institution called Spolu from Olomouc. Zároveň také Würzburské gymnázium a také divadelní skupina Andrzej Zaj. There are also students from Würzburg Gymnasium and then theater players by Angela Say. První vám tedy zahraje toto divadlo, které spolu s divadelní skupinou Spolu bude hrát věc, kterou si připravili v Německu a zároveň dotvořili tady. First thing is the theater show, which was written in Germany and practiced here in Olomouc or in the Czech Republic. Nebudeme vám prozrazovat děj, abyste o něco nepřišli. We won't tell you the whole story so that you don't miss anything. Ale po představení vám něco řekneme o těchto dvou organizacích. After the performance we will tell you something about the two organizations. Nyní bych předal asi slovo panu náměstkovi hejtmana Olomouckého kraje. Vážení vzácní hosté, milá mládeži, dámy a pánové, je mi velkou ctí, že vás mohu pozdravit v zastoupení vedení Olomouckého kraje a pana hejtmana inženýra Martina Tesaříka při příležitosti tohoto slavnostního podvečeru. Ladies and gentlemen, I would like to welcome you here. I'm happy to welcome you this project is preserved by engineer Martin Tesařík, who is the representative, the main representative of the city Olomouc. Jak už tady zaznělo, náš Olomoucký kraj a Landkreis Würzburg jsou partnerské regiony. It was already mentioned that the city Olomouc and Würzburg are the partner cities. A to partnerství se udržuje na nejrůznějších úrovních. Vedení Olomouckého kraje několikrát navštívilo Landkreis Würzburg, naposledy v letošním roce. Měli jsme možnost ve Würzburgu navštívit například botanickou zahradu, která je součástí univerzity ve Würzburgu, a taktéž bylo možnost navázat partnerské vztahy mezi univerzitou ve Würzburgu a naší univerzitou Palackého. Měli jsme možnost se seznámit s některými věcmi, jak v sociální oblasti, jakým způsobem oni vedou například, u nás se říká domovy důchodců a podobné záležitosti. So the partnership is held in different levels. We, as the Olomouc region and Olomouc region representatives, visited the city Würzburg
and we had some meetings and we explored the different system and we found a new experience and new things for us. A já jsem velmi rád, že jsme mohli také jako Olomoucký kraj v letošním roce vyhlásit jakýsi grantový program na podporu právě těch partnerských vztahů s našimi regiony mezi organizacemi, sdruženími a spolky, čehož využilo právě vedení vašeho gymnázia nebo studenti zdejšího gymnázia k tomu, aby mohli realizovat tento velmi zajímavý projekt. I'm also happy to say that the Olomouc region has got some grants which was used by your gymnasium. Eine Fotografie überreichen, und zwar ist es die Fotografie des Deckengemäldes in der Würzburger Residenz. Náš příběh začíná cikánkou, která už neměla rodinu, byla na světě docela sama, byla jí zima a měla hlad, a tak chodila dům od domu, zvonila a prosila o něco k snědku. Nejdřív nechápal, jakou show by chtěli zvířátka udělat. Ale když pochopil, že by v tom figurovala včelka Mája, tak se mu to moc zalíbilo. A tak se všichni rozhodli, že udělají velikou show. A teď uvidíte, jak vypadala. Fotografie. Vyvolávací cena je ta, za kterou jsou zhotoveny ty fotografie, to znamená 140 korun. Jestli chce někdo přihodit 150, je to možné koupit. Za 150? Ano, takže tady je první zájemce, Kristian. Chce tyto dvě fotografie za 150 korun. Chce někdo dát víc? 200, tady je zájemkyně 200 crowns. Kristian? Kristian chce víc? How many, Kristian? 250. 250 korun, říká Kristian. Ano, 300, tady je zájemce z Německa.